Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u další pozvánky za kulturou. Moje první pozvánka vás zavede na Přimdu v sobotu 28. června. Vše se bude točit hlavně okolo nového filmu Antonína Hříbala o Přimském hradu. V 18 hodin se zájemci nejdříve vydají po stopách natáčení, tedy přímo na hrad. Od 20 hodin se dění přesune do areálu bývalé školy v přírodě. Tady se mimo jiné uskuteční přednáška badatele Libora Marka o neznámých místech v okolí Přimdy. Oficiálně bude také představen model hradu a také bude premiérově promítnut zmíněný film. V něm jsou mimo jiné i pověsti a záhady, přijít podívat se tedy můžou i děti. Klub důchodců v Tachově zve všechny na další taneční odpoledne. Tentokrát v neděli 29. června od 14 hodin. Změna je pouze v místě konání. Nyní se budou konat v asijské restauraci na sídlišti Východ. Předplatitelům Velkého divadla v Plzni připomínám další představení. Prodaná nevěsta od Bedřicha Smetany se bude hrát v pátek 27. června. Odjezd je z autobusového nádraží v 17.30, o chvilku déle pak ze zastávky u parku. S blížícími se letními měsíci se promítání filmu pomalu přesouvá do jízdárny ve Světcích. Kinokavárna letos začne promítat od středy 9. července. Začínat se bude filmem Nikdy to nevzdávej od 21 hodin. Budu se na vás těšit na některé z kulturních akcí. Přeji vám krásný týden. Na viděnou.